Kdy jsi se poprvé setkala s tancem? To jsem dostala asi ve 3 letech bílý šatičky. Hrála jsem si na vílu a málku a tančila jsem po celém dvoře. Jak vám to zatím jde? No, tak zatím to vypadá, že můžu tancovat maximálně tak dupáka. Ale my jsme s Františkem optimisti. No, valčík jsme zkusili. Žajev taky. A myslím, že to bude úplně v pohodě. Dík. Jo, to bude super. Valčík je těsně rychlej, to mám moc ráda. Žef je ještě rychlejší, to mám ještě radši. Akorát nevím, jestli bych to celý neměla odtančit na štaflích, abych na tebe dosáhla.